Takže já zdravím všechny diváky a zvláště potom zdravím příznivce kanálu Gamers Plus. Tady se vám hlásí Mikey, ano, opět po dlouhé době, zdá se to až neuvěřitelné. Celých 14 dní jsem prostě nenatáčel. A už je tady zase ukázka. To je dobrý, že tady jsou ty ukázky takhle, protože vlastně ve filmu nevíte, co v té elštině říkají, že jo, když nemáte ukázky, když nemáte titulky. Takže jo, takže fajn. Tak viděli jsme, jak tady na zguli smetla teďkonc voda, kterou tady naše elfí kamarádka vyvolala. A no, tak já teda musím říct, že už mi to natáčení teda fakt strašně chybělo. Že už jsem se těšil na to, až natočím zase další. Jo, takže teď tady se Frodo probouzí vlastně. Kdo si pamatuje, ještě z minula, tak tam nahoře, jak jsme si ugrilovali ty Nazgûly, tak tam Froda jeden stihnul píchnout do ramene nějakou tu speciální čepelí. A tak se teď musí zotavovat v Roklince. A on je tady vězněný vlastně Gandalf. Tak. No a já vám teda ještě musím říct, že předtím, než jsem odjel na tu dovolenou, tak jsem chtěl natočit jako ještě jeden díl. Ale byly tam zase komplikace a částečně byly jakoby, ne částečně, úplně byly jako mojí blbostí, jo. Jednou prostě se to nepodařilo, tak prostě do pokoje mi přišla mamka, tak jsem jako vypnul mikrofon a pak jsem ho zapomněl zase zapnout, jo, takže jsem prostě tam celý díl byl potom jako bez toho, jo, bez hlasu, takže jako to jsem si řekl, to ne. Pak jsem ten mikrofon zapomněl zapojit do jacku, takže vlastně mi nahrával mikrofon z notebooku a ten hlas jako to mi vůbec nebylo rozumět, takže to bylo strašný. Pak zase, já nevím, další komplikace, pak mi dokonce přestala běžet hra a to se stalo dokonce i tady, jo, že jsem mi prostě tady normálně na férovku bugla, takhle tady u té ukázky, že se mi prostě bugla hra a nešla dál, tak doufám, že se to nestane i teď. Gift to the foes of Mordor. Why not use this ring? You cannot wield it. None of us can. The One Ring answers to Sauron alone. And what would a ranger know of this matter? This is no mere ranger. He is Aragorn, son of Arathorn. You owe him your allegiance. Gondor needs no king. The ring is altogether evil. It must be taken deep into Mordor and cast back into the fiery chasm from whence it came. I will help you bear this burden, Frodo Baggins. You have my sword. And you have my bow. And my axe. Na to byl jeden takovej gag, že jako mu tam takhle dávali, že máš můj meč. A on právě máš můj luk a ten Gimli jako máš můj ex a teď mu podával takový ten deodorant. Když jsem to viděl poprvé, tak jsem se smál, pak je tím zaspamovaná celá hlavní stránka, takže je to k ničemu. No,
Tak dobrý, tak ta ukázka už by se neměla seknout, protože za tím místem, už jsme za tím místem, kde se to seklo. Setting out on the quest of Mount Doom. The Fellowship awaits the Ring Bearer. Mordor Gandalf, is it left or right? Dobrý. Takže už se teda nakonec já se po čtvrtý, s váma teprve poprvý, se už vydávám tady do hor, do dolů, následně do dolů v Mori. Zase plánuju tenhle ten díl udělat trošičku delší, že jo, protože 14 dní ode mě vůbec nic nebylo, tak jako abyste si pořádně užili tyhletý hry. Tak plánuju, že ten díl může mít tak, já nevím, prostě zase projdu jako, zase projdu dvě kapitoly. Uvidíme, jak to bude. Tady to bude zajímavý, protože teď máme vlastně 9 lidí a mezi 9 lidma se prostě přepínáme, jo. Takže prostě v akci to vypadá naprosto strašně a zmatečně, protože když se kouknete, když si to otevřu, tak tady máme další a potom ještě tady máme další dva, no něco fakt strašného. Tak, za koho hrajeme teď? Za Maryho? Za Smíška? Jo, vypadá to, že jo. Tak a teď jdeme nahoru do sněžných plání, nebo ne do plání, ono to je spíš do hor. Nevím, proč tam tudy chtěli jít. Myslím, že nemohli nějak nikudy jinudy. Ale to je dobrý. Já jsem měl připravených takových věcí, o kterých se vám prostě chtěl povídat, jo, ale... Když člověk zapne to nahrávání, tak to je úplně o něčem jiným. To má prostě najednou v hlavě prázdno, jo, a prostě a nic. Jo, a tady jsou ty hory. Tady je ten průsmyk, kde se později něco stane. No, ale nebudu předbíhat, že jo, přeci jen. Jsou i takoví, kteří neviděli ani jeden díl. Volám se za vyrušení. Moje sestra mi přišla říct, jakože... no, nic. Pak ještě jednou se omlouvám. Ale já si ten mikrofon vypínat nemůžu, protože když si ho vypnu, tak na to zapomenu, že jo, že jsem ho vypnul. Tak. No a teď tady vidíte, tady jsou takovýhle hluboký sněžný průrvy a přes ty nemůže projít jako tenhle ten maličký charakter, jo, ten trpaslík a tohleto. Takže právě tak tenhle ten větší charakter, on ho musí přenést. No a Gimli má takovou speciální schopnost, že když jsou tady ty prasklý kameny, tak on je tou svou sekerou může rozbít. On tady vyskočíme a použijeme to velký kombo, tady to celý sesypem, takže vlastně už nemusíme potom přenášet další lidi. Já to budu dělat asi, budu to procházet asi rychleji, než když jsem to procházel jako poprvý, že jo, protože už si to přece tak nějak pamatuju. My si tady na něj musíme přepnout, vzít ho a teď ten trpaslík poletí, jo, se podívejte. Uiii, prostě tak letí, no a když jsem to viděl poprvé, to je úplně super, super je to prostě. Tak, tady vyskáču nahoru a musím tady schodit tenhle ten kámen, aby ostatní měli po čem přeskákat. Jo, takže zase vezmeme Gimliho. On je to tady takový složitý v těch horách, jo, protože to je prostě tady přenášení všech těch různých charakterů. Ne! Na Gimliho jsem se chtěl, vidíte? A to je prostě další jako nepříjemná věc takhle tady na tom přepínání těch postav, jo? Že prostě když se přepnete jako normálně tím Fkem, tak prostě by podle mě se to mělo prostě přepnout na tu postavu, která je vám nejblíž, jo.
ale ne se to prostě jako přepínat přes celou mapu, protože to mi přijde prostě strašně nepraktický a jako hloupý, jo, protože, no a to je jedno. Tady to, jo, ten je taky můj. Tak už ani nevím, co jsem tady rozbil. Jo, jasně, tady jim teď postavíme schody takhle nahoru. Jako nám všem postavíme schody, ale postavíme já. Tak, šup. Jinak, co, jo, to vám ještě musím říct, že jsem se zapojil do soutěže s jedním internetovým portálem, reklamu bohužel dělat nemůžu. A vyhrál jsem v soutěži o The Last of Us, takže teď mám prostě The Last of Us. Ale želbohu nemám PlayStation, do té soutěže jsem se zapojil, protože byla jednou z hlavních cen figurka, která je součástí sběratelské edice, která u nás v Česku není k dostání, ale tu figurku tu jsem bohužel nevyhrál. Vyhrál jsem jenom hru. No tak můžu být rád, že jsem taky vůbec něco vyhrál, že jo? Ale já jenom prostě říkám, že jsem prostě vyhrál jen samotnou hru, bez žádné figurky, bez ničeho. Což jako mi nevadí, že jo? Tak mám pár kamarádů, který mají PlayStation a už jsem se s jedním domlouval. A jako on ochotně jako nabídl se dokonce sám, že mi jako jestli to vyhraju, tak mi PlayStation půjčí, takže dobrý. Stejně i kdybych jako to vůbec chtěl nahrávat, což jako nechci, protože jsem strašná lama. Jednak jako na gamepadu, protože vůbec já nechápu, jak tu celou hru projdu, protože střílení na gamepadu to jsem si vyzkoušel jenom jednou a to jsem si řekl jako, že už nikdy víc. Takže tak. Teď potřebujeme tady, kde je Sam. Ano. A stejně bych to neměl ani jak nahrát, jo, protože nemám žádnou Avermedy portable, nebo nemám žádný takový ten jako program na tu, abych to nahrával přes PlayStation a jako kamerou, to se mi jako natáčet, jako, že bych prostě vzal kameru a tou kamerou natáčel jako obrazovku, tak to se mi jako nechce. Byl by to špatný obraz, mohlo by se stát, že prostě já mám jako tady strašně, kdo jste viděl speciál, za 1000 odběratelů, tak víte, že prostě do pokoje mi celou jednu stěnu vlastně zabírají v okna. Takže je tady prostě strašně moc světla a jako kdyby mi sem svítilo sluníčko prostě na obrazovku, tak by to nebylo nějak jako extra super. Takže tak. Nyní teda už zase tady zpátky k tomu, co se tady děje. Jak jste si mohli všimnout, tak elfové to jsou strašní borci a oni po těch lanech oni dokážou chodit. Oni není to tak, že by prostě lezli, ale oni chodí. Tak. A ikon si tady všem musíme schodit pro vás, aby mohli taky oni vyšplhat, že jo? Protože třeba takový Gimli, náš neotesaný... teď jsem chtěl říct otesánek, ale náš neotesaný těžař vlastně nemůže... nebo není to takový borec, aby dokázal chodit po laně. Tak já ho tady musím vzít a zase ho hodit tady na ten shooter. Tohle toto se mi prostě strašně líbí. A je to hodně inovativní, jo, jako oproti těm předchozím dílům, jo, protože když si to vezmete, tak prostě tohle takovýhle přepínání tam nebylo, nebylo tam, a ne! Teď jsem spadnul, jo. Nebylo tam ani takovýhle přepínání, nebylo tam ani, že měli ty postavičky inventář, ani tohleto, nebylo tam prostě nic. Jo, když si všimnete, tak tady Legolas dokáže chodit i po sněhu, aniž by se do něj probořil. Tak je taková dobrá abilita, i když asi dost k ničemu. Tak, ale o tom jsem asi mluvil... O tom jsem asi mluvil už v prvním díle. Nevím, já nekoukám se na starý díly, protože já svůj hlas na záznamu nedokážu prostě sníst ani minutu. Is the fell voice on the... Jo, no jo, vlastně, to je ten, to je... Saruman, ne. Jo, je to Saruman. Saruman, on zjistil, že právě jako jdeme tady přes tuhle horu, tak začal tu horu zaklínat a teďkon si na nás chce svalit. Jo, it's Saruman. No, vidíte, tak právě jsem vám to teď řekl. Tak a teď konc bychom správně měli
Ne, já potřebuju toho Gimliho tady. A potřebuju nějaký velký charakter. Jo, Aragorna. A tady musíme Gimliho hodit takhle sem. No tak, pojď. Šup. Bom. No, tyjo, ten to tady proboural celý. Tak, tady v krabičkách je něco. Já myslím, že... Jo, ono tady nic není. No, to bylo zbytečný. Ale určitě teď musím vzít Gimliho a zase ho přenést na druhou stranu. Protože nám tady schodí ten sníh. Ne, tak Gimliho ne, tak já musím tady toho. Sama. Je to sam, že jo? Ne, to je... To je smíšek, sakra, já chci Sema. No jasný, no, sam ten je zase někde úplně na druhé straně. Ach jo, no tak nic. Tak, Same. Vy se nám tady přestaň topit ve sněhu a já tady potřebuju... to ne, počkat. Kde on je? Sam, tyjo, to je přepínání na kočku, sakra. Já už ani nevím, jako co to tady vlastně vykopu. Jo, já tady vykopu ten průchod vlastně tady pro toho, pro... Jednak taky pro mě. A jednak i pro Gimliho. Protože, vidíte, tady je takovej... puzzle. Kde je ten Gimli? Gimli ho teď potřebuju. Proč mi tam nejde vlíst? Jo, on ten blbec zase vlez zpátky. Ach jo, tyjo. Artificial intelligence at its finest. No, aspoň jsem tady zbořil tenhle ten sníh. Teď potřebuju sama. Sama, kde pak seš? Co dělá zase tady nahoře prostě jako? A Gimli zase leze zpátky. Ach jo. Bože, umělá inteligence, za co mě trestáš? No, spíš umělá demence. Že jako... To když se na to kouknete, tyjo, to je něco neuvěřitelného. Tady postavím takhle most. Most přes minulost. Ve skutečnosti to není přes minulost, ale je to tady přes propast, do který jsem spadnul. A je to bylo samozřejmě úmyslně, jo, protože já jsem testoval, jako jak je hluboká. Abych vlastně zjistil, jestli by se to dalo projít spodem. Ale zjistil jsem, že prostě spodem to nepůjde. Tak stejně, že budu muset jít tady takhle přes lávku. Tak, co tu máme dál? Dál potřebuju tamhle nějaký prkínka. Tak, tady mám jedno. Tady mám druhý. A tímhle tady bych mohl mít třetí, ne někde. No jo. Tak, všechny tři, krásně. A zase to všechno odedře tady ten. Sam. Protože ten musel přejít, rozbít, najít dřevo, zapálí to tady. Kdyby tady musí ještě vysadit kytku. No, samé, ty jo, nemáš to jednoduchý. Co se to stalo? Co to bylo za bug, ty jo? Takový nějaký... Špatný to tady je. A když jsou tady všichni, teď se musím přepnout na Legolase. Legolasy, proč mi to děláš? Tak. Šup, šup. A co jsem to udělal? Jo, já tady postavím tenhle ten prasklý kámen tady pro Gimliho. Kde je Gimli? Tady je Gimli. Tak. No, se rozletělo to. No a tady už je vlastně, tady je konec. Jo, vidíte, jak se to takhle strašně oddaluje. Teď už prostě půjdeme jenom někam takhle dozadu, no. Ježiš, máme nějaký frame drop teďkom byl. No, jasný. Jako... Máte na hlavě sníh? Ne, já vám ho neotřepu. Tu máš, tyvé, mrkev do nosu ještě. Budeš vypadat jak sněhulák. A je. Ask Gimli, their own masters cannot find them if their secrets are forgotten.
Why doesn't that surprise me? Tak, a teď musím říct, že tady v tom puzzlu jsem strávil strašně hodně času. Jednak, protože no, není ani tak náročnej, ale no, já vám řeknu proč potom. Já vám řeknu. Tak. Takže teďkonc musíme s Gimlim a my teďkonc vlastně půjdeme pro pro dvě části do těch dveří, kterými se dostaneme jako do Morie. Kdo jste viděl Hobita, tak v Mori tam byl jeden ten, jak on se jmenoval, Balin, jo. To byl Lord of Moria, no, jako panovník té Morie, nebo já nevím, jak to jinak říct. Tak vidíte, tady máme ty dveře do Moria a my teď jsme museli jít s tím Gimlim sem nahoru a prozkoumat to, a teď to samý uděláme tady s Legolasem. A ten Legolasův puzzle, ten je takový těžký, protože, no, jak teď už jsem to asi všechno zvládnul. Ten nezvládnul, tady přijde ta těžká část, jo. Ono jako se to nezdá, ale když tady prostě blbě skočíte, tak to musíte potom zase úplně od znova. No! No, tak samozřejmě, že jsem, to jsem prostě celý já, to by ani nemohlo být jinak, kdybych jako to správně skočil hned na poprvý. Ale to by samozřejmě jako nebylo o ničem, kdybych se to tady prostě dával jako, od toho máme na kanálu Tranze. Ten jako, ten si to dává všude, ten jede v Battlefieldu jenom s brokovnicí a z 10 metrů. Co z 10? Ze 100 metrů prostě dává z brokovnicí headshoty úplně v pohodě. Takže Trans je tady takovej ten, co má skill. Já jsem jenom člověk, co prostě točí pro zábavu. Tím nechci jako teď Trans nějak urážet, jo, kdyby se na to Trans nějak náhodou kouknul, ale proč jsem si dal Gimliho, když já chci tady toho borce? Protože ten tady musí nejdřív vykopat ohniště, že jo? Dokonce je tady i achievement, že to bude další level, že doli v Mori, když dáme pod 15 minut, tak je za to achievement. Ale to jsem, říkám, hrál jsem to, doli v Mori jsem hrál celkem 4x. 3x jako nepovedeně na tom natáčení a jednou jako příběhově. Tak to příběhově to se ani nedá počítat, že jo, protože to jsem to hrál poprvé a jako to kdybych udělal, prostě tak to byl zázrak, jo, ale prostě nepodařilo se mi to. Pod 15 minut se mi to prostě nepodařilo. Tak, teď máme, tady máme jedno, tady máme druhý, jo, a jako kde je to první, no to tady není. Trvalo mi strašně, dokonce musel jsem se prostě kouknout na video, abych jako zjistil, že ten třetí dostanete tím, že tady rozbijete tenhle vor. To bylo prostě něco strašného, já jsem tady prostě půl hodiny tady chodil a všechno přeskakoval, jo, jak prostě idiot, jestli jsem náhodou někde něco nepřehlíd. Ale ne, ono je to nakonec, že prostě musíme tady zbořit vor. No, tak to je takový divný to je. Ježišmarja, on tady lítá nějaký letadlo. Já doufám, že to není slyšet na tom videu. Ale tak nebude. Ho, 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 tyjo, Gimli Santa Clausem. To je něco slizkýho je tady. Hele, ale to je fakt, on je fakt Gimli Santa Clausem, protože když si to tak vezmete, tak Gimli umí lítat, má na to svoje soby, teďkon se tady dělá ho, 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 má stylovou čepici. To je teďkonc už prostě stačí jenom, aby jako byl červený. Ale počkejte, mně se zdá. Ne, mám to. Mně se zdálo, že jsem to měl strašně nahlas, jo, tak to bude.
Ve videu to snad tak hlasitý nebude, já mám ten mikrofon navíc dost blízko u pusy, tak snad. Tak, teď už jsme zlomili druhý chapadlo, my tady vlastně také musíme lámat ty chapadla. Save state if you need to rest. Ne, potřebuju si odpočinout, prosím vás, tyjo. Tak šup. Chapadlo jedno hnusný, lepácký, zelenácký. Haha, vedle. Tak, to máš za to. Jednou se mi stalo, že se to chapadlo tady nějak laglo tady v těch dveřích a prostě, ať jsem do něj mlátil, jak jsem chtěl, tak to prostě nešlo jako rozbít, takže prostě jsem musel ten level úplně celý restartovat. Ono vůbec, tahle ta hra je nějaká zabugovaná. Tak, ještě teď jsem nedával pozor a to chapadlo se trefilo. Tak, už jenom poslední, ne, tak teď už bylo všecko. Teď ho tady máme v celý svý kráse, tyjo, legovýho krakena. Tak, teď tady budeme házet Gimliho. Tak, Gimlíčku, pojď. Šup. Co udělal, proč ho tam nehodil? Já jsem jako, jau. Ach jo. Co dělá, sakra? No. Začni, tady, hoď ho tam. Uíp. Tak, Gimli opět Santa Clausova to je slovo. Santa Clausova vštěl. Já jsem si to musel nejdřív... rychle, kde je elf? Kde je elf? Kde je elf? Legolas. Tady střel ho Legolasy. Krásně do voka to dostal. Tak, teď tady Gimliho hodíme ještě jednou. Kde ten Gimli vyplave nakonec? Já ho nevidím. No tak. Říkejte mi, že se to zase laglo. Ne, nelaglo, dobrý. Dobrý, už tady. No tak, šup. Už tady je. Tak, zase tady letí. Akorát teda nevím, jak jako může mít na sobě ten kraken prasklý kámen. Asi nějak jako, nevím. Teďkon se tady střelíme do jeho druhého voka, ale musím teda přiznat, že prostě Legolas má perfektní mušku, jo, tak je krásně do voka. Tak šup, rychle do dveří. Co on střelil? On střelil Gimliho sekeru. Tak, Pass of Karandras. Level complete, free play unlocked. Takže, já nevím, ale doufám, no další ty doly v Mori začínat nebudu, to už je, to je dost na dlouho, to by se video přetáhlo přes 40 minut a to nechci. Takže jo, takže já vám děkuju, že jste se koukali na tento další part na Let's Play Lord of the Rings, nezapomeňte ho samozřejmě náležitě ohodnotit lajkem, pardon, já už jsem zase vypovídaný, no vidíte, už jsem i vypovídaný. No, takže to by bylo všechno, já se s vámi loučím, zůstaňte tak úžasnými fanoušky i nadále a děkuju vám. Ciao.